Dobrý den, vítám vás u videonávodu na nový Immunoblot software pro vyhodnocení Western Blot a Line Blot souprav firmy Testline. Jenom vás poprosím, abyste si toto video přepnuli do režimu celé obrazovky. Můžeme spustit vlastní software na ploše ikonka s logem firmy Testline. Nyní už můžeme začít skenovat. Druhá ikonka, skenovat obrázek. Musíme samozřejmě vložit vyhodnocovací protokol do skeneru. Jen vás upozorním ještě na tu první ikonku, kde se můžeme vrátit k nějakému už dříve naskenovanému a uloženému protokolu. Takže klikneme skenovat. Software automaticky začne i hned skenovat náš vyhodnocovací protokol. Zde vidíme průběh. Po naskenování se nám náš vyhodnocovací protokol ukáže v levé části obrazovky a nyní na nás, aby jsme projeli tyto rolovátka. Nejprve musíme vybrat typ protokolu, blot nebo blotline. Pokud se jedná o klasický Western blot, zvolíme blot. My vidíme, že pro tyto demonstrační účely jsem vybral soupravu blotline, Borrelia IgG. Vybereme soupravu blotline. Jméno protokolu, další rolovátko. Zde máme v seznamu všechny blotline soupravy firmy Testline. U nás se jedná, jak jsem říkal, o Borrelia IgG, takže vybereme. V dalším rolovátku se nám objeví možnost, co všechno vyhodnocovat. Můžeme to omezit pouze na vyhodnocení jen Borrelia, nebo třeba jen Treponema. Je to na nás, já zvolím vše. Další okénko, šarže stripů, opíšeme šarži stripu přímo ze stripů nebo z příbalové informace z kitu. A nyní už můžeme vyhodnocovat tlačítkem Start. Pokud zde nenapíšeme svoje jméno, když klikneme na Start, stejně nás software vyzve, aby jsme svoje jméno zadali, takže třeba takto. Klikneme OK a software už vyhodnocuje. Nyní záleží na rychlosti vašeho počítače a samozřejmě na množství vyhodnocovaných stripů. Ta rychlost se pohybuje řádově ve vteřinách, takže můžeme počkat chvilku. Už vidíme, že je označeno a nyní už i vyhodnoceno našich prvních 6 stripů. Když zde klikneme na žlutě označené stripy, tak je zrušíme a nebudou vyhodnoceny. Vidíme, že tady nám zmizely. Používá se hlavně, když třeba tyto 3 stripy jsme vyhodnotili už v minulosti a nyní jsme dolepili pouze tyto 3, chceme vyhodnotit, tak si necháme zatrhlé pouze tyto 3. Já zatrhnu všechny. V této části obrazovky si můžeme kliknout na jednotlivé stripy. Nahoře vidíme vyhodnocení, jak celkové hodnocení Borrelia, Anaplasma, Treponema. Červeně pozitivní, oranžově hraniční, zeleně negativní. To stejné u jednotlivých línií. A to stejné vidíme vyjádřeno číselně v této části, kde si tímto posuvnítkem můžeme zobrazit všechny línie. Zde analogicky červeně pozitivní, oranžově hraniční, zeleně negativní. Tato číselná hodnota udává hodnotu šedé škály, to znamená 0 úplně bílá až po 99 nebo 100, můžeme říct, je úplně černá. Zde nám chybí popisky jednotlivých stripů, takže první pozitivní kontrola. Potom už jednotlivé pacienty, jak jste zvyklí, identifikace pacienta. Můžeme takto nějak. A nyní zbývá
uložit a vytisknout výsledky. K tomu nám slouží tyto tři ikony. První ikona uložit obrázek. Můžeme uložit obrázek ve formě JPEGu. Uloží se tento naskenovaný obrázek, aby jsme se k němu mohli někdy v budoucnosti třeba vrátit. Potřeba nebo nutné to dělat není. Další ikonka s rolovátkem. Možnost uložení do PDF jako souhrnné PDF nebo jednotlivé testy. Uložíme souhrnné PDF. Nazveme soubor. Třeba takto. Uložíme kamkoliv na plochu do dokumentů. A uloží se nám jedna stránka, kde budou vyhodnocené všechny protokoly na jedné stránce. Pokud bychom chtěli mít pacienta na samostatné stránce, máme možnost v této druhé uložit PDF pro jednotlivé testy. Zde si můžeme vybrat, jestli všechny, nebo třeba jenom jednoho nebo některé. Vybereme si třeba pacienta číslo 4, dáme OK. Pacient měl označení 789, takže můžeme takhle uložit jednotlivého pacienta na jednom listě opět v PDF. Uložíme. To stejné analogicky s tiskem. První možnost, tisk souhrnného vyhodnocení, můžeme rovnou vytisknout na jednom papíře všechny pacienty, anebo opět vybrat si, které pacienty vytiskneme zvlášť na každém papíře. To dělat nemusíme. A úplně na závěr můžeme výsledky exportovat, pokud máme software připojený na LIS, na laboratorní informační systém. Zde soubor exportovat do LISu. Klikneme a zde vidíme, že výsledky byly exportovány do určeného adresáře, kde čekají na zpracování. Můžeme zavřít a zavřít i celý software. Pokud neuložíme obrázek, nevytiskneme, software nás vyzve, jestli jsme náhodou nezapomněli, my jsme nezapomněli, dáme pokračovat a software se zavře. Zde na ploše vidíme naše souhrnné PDF, které vypadá takto. Název metody, charge, kdo vyhotovil, čas, jednotlivé stripy a v té spodní části máme opět označení pacientů, označení jednotlivých linií, intenzity jednotlivých linií, tučně s označením P jako pozitivní, H hraniční, N negativní. To nejdůležitější zde dole, celkové hodnocení borelia, anaplasma, treponema. Podíváme se, jak vypadá jednotlivý pacient na jednom listě. Čtvrtý pacient s tímto označením, s touto identifikací, opět hlavička, strip vodorovně, popis línií, hodnocení línií a opět hodnocení celkové. To je vše a já se s vámi loučím.